Přeji dobrý den, já vás vítám u dalšího pokračování mé hry, u mé série ze hry Transport Fever 2 na mapě regionu Jeseník. Co dneska? Pravděpodobně nás čeká poslední díl, protože rok 2000 mé hře se blíží. Já ze všeho nejdřív, konečně jsem si tam přidal ty kontejnerové vozy, takže upravím tento vlak, abych mohl vozit více toho jídla. Takže chceme vozy na zboží, teď jenom vybrat ty správní. Tak, obilí tady není, ale oni tvrdili, že tam jde všechno a ono tam nejde všechno. Jasně, takže chyba lávky. Já jsem si naivně myslel, že tam půjde i obilí a ono bohužel tam nejde obilí. Takže to byl kec, že psali na webu, že všechny náklady, no, tak bohužel. Bohužel, dobře, tak se na to vykašlu, nebudu s tím dělat nic s tímto vlakem a vrhnem se na obnovy vozidel a ve finále bych rád chcem se zorientovat, jak mám tu mapu, takhle, dobře, ve finále bych rád propojil tady to poslední město, ten Presnitz, dopravně, jako pro dopravu osob, jelikož to nemáme. Já tady samozřejmě můžu velice jednoduše natáhnout autobus odsud. Ale já jsem si řekl, že by stálo možná za to udělat tady vlak. A protože je tady takovéhle převýšení šílení z té Bezručový nebo tady z toho Jeseníku, tak ho můžeme udělat formou úvraťové jízdy. Takže to bych chtěl udělat, ale až ve finále nejdřív se pustíme do té obnovy vozidel, protože to je asi poslední obnova vozidel, které tady děláme. Tak, tady máme 1810 v dezolátním stavu, ale podívám se nejdřív, jestli vůbec stačí. No, nestačí samozřejmě, takže na tu linku by to chtělo už nasadit stejně něco jiného. Takže to obměníme za... My tady máme ty kvatra někde, že jo, už. A jo, teda i rakve, jasně, i rakve máme. 702... A uveze 30 lidí, no to teda moc výhodný není, tak to tam radši dám ty kvatra, protože evidentně ty rakve mají nižší obsazenost, no. Nebo obsaditelnost, tak a k tomu musím dát osobní vozy, zase je můj oblíbený Vetax, s čímž získáme kapacitu 100 lidí. Tak, tím se neobměnili teda na této lince. A můžeme jít dál. Tak, co tady máme? Velmi špatné. Stará červená voda plast. Kolik toho plastu já tady potřebuji vozit? No, ale je to krátká linka, tam ty dvě auta bohatě stačí. Máme ruk 96, tak už tam Tatry dávat samozřejmě nechci. Ale co bych tam mohl dát místo nich? Ona má 25, že jo? Ano, ona má 25, takže tam můžeme dát tady ty Iveka. Si myslím, úplně bez problémů, nějaký pěkný Iveko vyberem. To má tmavě modrý, je tady nějaký tmavě modrý Iveko? Ale tady je nějaký tmavě modrý Iveko. Plast tam, doufám, je. Jo, je tady, takže to nahradíme. Super, tady nám peláší Iveko s plastem. Pravda, v roce 96 už byly modernější nákladňáky, ale nemůžu si tak moc úplně vybírat. Tak, OA, studený zajív,
Mně jezdí celý jeden Ikarus. Vůbec vyplatí se, no... Takhle horko těžko, tak nějak, jo. No i tady lidi docela jsou, takže já bych to obměnil... Čím? Toť otázka. Ty auta jsem zase zapomněl vypnout, to je růza se mnou. No... Karosa má 84 tisíc, ten má 75, no tak asi tou karosou, protože to je tomu víceméně nejpodobnější, takže to nahradím karosou a to. Tak. Teď tady máme NA Kobila olej, kde mi jezdí 3. 3813, který mají kapacitu 40. A údržba je 204. Tak a když se podívám na nějaký ten nákladňáci, ten má 36 a údržba je nižší. Když se podívám tady na ty Iveka, je tam taky nějaká cisterna. No, on to vlastně nemusí vést v cisterně, on dokáže vést i ty kontejnery. Ale uveze jenom 26, to mě nepomůže. Ještě jsem tady měl co, tady ty Scanie, ty uvezou 30. 25, tady mám man, ale man uveze 42, tak tam dáme... panečku perfektní Money F2000 tady od Shellu. Máme tady krásný Money, což je aspoň nový auto, sice tomu neodpovídá to, co nám tady jezdí na silnicích, ale autíčko tu máme perfektní, krásný. A já můžu pokračovat i v obnově, co mám tady. Autobus OA Noaes. Je taky za padákov, jezdí mi tam jeden autobus. No, taky je to jednak jedný víceméně zisk nebo to. Já to jsem nechtěl zpráva linky, chtěl jsem obnovit vozidla. Mám já tady něco, nějaký mikrobus větší. Tohle není pro lidi, to je jenom pro náklady. Nemám, no já tady mám jedině ty... Jedině ty karavely pro 7. Tak tam dáme karavelu, já se na to můžu vyprdnout, že jo? Takže tam dáme jednu karavelu, ještě ji skopírujeme. Tady v tom malém městečku to stejně stačí. Tady sice na nádraží je 21 lidí, ale... Tak a... Tak tady máme stará červená voda ocel, tady krátká trať, něco tady sice se nachází, 43. Zpráva vozidel, já tam mám ty vozidla, který vozí 18, takže to nahradíme AVMa. Jako, jestli ještě teda AV jedou, jo, AV jedou, to je jasná volba. Tyhle uvezu 25, tyhle jenom 20, takže tam dáme ty na 25 skříňovky. Tak. Super. A co máme tady? Čuplíkovice cihly. Nějaký cihly tu jsou, toť pravda. 33. A já tu mám Tatru na 25, takže to opět obměníme. A je za ty IVK, až ho najdu. Kde seš? IV, co? Není. Někde se nám schovává, tady je IVko. Kaufland asi ne. Vozíme cihly, tak tam můžeme dát bez toho. Tady máme dokonce s podvalníkem.
Máme tam takovýhle Riva Trans, zajímavé, ale proč ne? To nemá plný, protože jsem ho moc pozdě, ale fáčko mi tu jezdí. Ráda. Gardovka, jasně, super. Tak, tady je nějak strašně moc šutrů, 102. On tady toho moc asi nejezdí, že? No, 1813, jak je stará. 27 let, špatné, tyjo, tak to ji hned obměníme, tyjo. Tady sklápičku, ne toho mana možná bychom měli. Šutry vozit nemůže, takže mana ne, tak tam necháme hold 813. Tak. Já jsem tam mohl dát klidně dvě, když tak vidím. Tak. Co máme tady? Obrovník palivo nám tady 44 čeká. A já tady mám co? Jednu Tatru, která uveze 25. Tak, co tam dáme? Asi to je Iveco, že jo? Jo, to je tady nad těma autíčkama. Jo, tady cisterna není, pro jistotu. Ale on v tom návěsu asi může vést i to palivo, že jo? Počítám. Jo, palivo tam je. Tak. Co máme tady? Ena Prisnic. Jídlo pomocná. Tak tam nemusím dávat nic moc. Stejně tady čeká, až mu přivezou jídlo. Což teda se asi načeká, protože zatím, kde ten vlak je, 36 ze 45. Nějak se ta fabrika fláká teda, nejede ani 109. Tady jezdí ten kombinovaný vlak, ano, jezdí, no. Já tu budu muset tu trasu asi zdvojkolenit a nasadit tady vlaky 2, protože to ten jeden evidentně nezvládá, je tady 116 žrádla a fabrika nevyrábí vůbec pro ten druhý, pro to druhé město. Přibývá nějak pomalu. Dobře, každopádně zpátky k autíčku. Tady teda stačí auto s malou kapacitou. Což znamená teoreticky, já tam mám teď 7, já tam můžu dát tady i toho, tu dodávku, že jo. To je na 6. To je na 6, to přijdu o jedno žrádlo, ale v podstatě je to jako jedno, že jo. Můžem dát boxera, nebo nemám tu něco jiného, co by uvezlo 7, taky 6, asi nemám, no. No nic, tak nevadí. Já by tam dávat jako skoro nechci, to totiž nemá ani cenu. Tak já tam dám tady Ducato a hotovo. Ducato nám mezi tím odjede, protože stejně jsme přišli o jedno jídlo, ale to nevadí, on je to kousek, on to tady klidně může prostě točit sem a tam. Tak a teď už tady jo, mezi tím nám stačili tady další se změnit na velmi špatné, tady město na hraně mapy, jak jsme na tom, no, značně ovšem prodělává město, protože tam stejně stojí po jednom člověku, tak maximálně, takže to vyměníme za
krásný růžový mikrobusy. Oni teda růžový ani snad nejsou. Aspoň doufám teda. Nejsou. Tak růžový ne, tak něco, co je tomu. Tam dáme oranžový mikrobusy. Budou tady jezdit mikrobusy, máte smůlu, když si to nevážíte, co tu máte, tak si trhněte. Tak, měli jste tam krásný karusy, teď se budete muset tlačit mikrobusu. Tak, a obdobný případ bude tady o A Bukovice, což je teda docela už velký město, jak tak na to koukám. Ale, no, hele, horko těžko vydělávají dobře, takže tam to nahradíme karosama. Ale nechtěl jsem je... To jsem nechtěl. Chtěl jsem je obměnit jenom za karosy. Tak. Ještě tu máme něco. Tady máme OA Černá voda špatné. Jak si vedou? Vedou si blbě. A to, že je to teda velké město, jak kráva. Tak tady skoro lidi nejezdí vůbec. Kašlou na nás. Dobře, nejezdíte, máte smůlu, budete jezdit mikrousama. Na kolik je ten mas? Na 19 a 97 Icarus byl, měl menší, tak to ne, to nemá cenu. Dostanete mikrobusy. Zase tady mám nějaký takový, dobře, tak... Můžem tam přidat ještě jednoho, aby neřekli. Tak. A co máme tady? Tady máme něco na žrádlo, kde ještě jezdí mi IFI. V roce 96 to je docela odvaha teda. Tak IFA je na 15 a nějak to tady stíhají odvážet, co? Takže já potřebuju buď to jich dát míň, anebo taky něco, co uveze málo. Což byly ty Mercedesy, myslím, že jo. Kde jste Mercedesy? Nebo AV sklápečky tam můžem dát taky, že jo. Avie sklápěšky na 20, tak to nahradíme. Avie má auto. No jo, on to tady stejně skládá v kontejnerech, koukám, se mi teda moc nelíbí. Avie má kolik? Má 96 režii a když tam hodím tady ty many, ty mají míň 85 a uvezou víc, zajímavé. A když tam hodím ty Mercedesy, oni už tady nejsou, jsou tady. Aha, ale už jsou tady jenom tyhle ty 36. 36 a 170, to se mi rozhodně nevyplatí. Můžu tam narvat tady Tatrovky. Ty uvezou hodně, Jivejka, tak já to nechám bejt. Já to nechám bejt. Tak si tady jezdíte s Aviema. Tak. A tady máme ještě na dřevo linku. Jo, teda ještě my tam toho máme hodně. Ty mikrobusy. Tak tady, jak jsme na tom. Tady 32 dříví, což je v pohodě. Já asi to nemám čím moc nahradit. Ty Tatrovky uvezou 55? Fakt uveze 55 dříví, jo? No uveze. Tata ani nemám jako nic. Ten uveze 30, tenhle dříví vůbec vozit nemůže.
Tohle to dříví taky vozit nemůže, já to prostě nemám čím nahradit, tak tam budou muset zůstat ty Tatry. Prostě nemám čím to nahradit, bohužel. Tak, no a teď tady máme hromadu mikrobusů, plus tady ovšem jsou ještě nějaký Tatrovky. To znamená, to je odkud? Tady, z kamenolomu sem. 33, to znamená, že to nějak stíhají odvážet. Ty uvezou 38. Zle uvezou 36, tak tam dáme asi ty Mercedesy. A nebo tady není sklápečka, že ne? Aha. Jo, ale tam dám ty Mercedesy. Tak. Na ty mikrobusy já se zatím vykašlu, ty měnit nebudu. Tady máme ovšem ještě dvě ify, které tu vozí co? Jídlo. Jo, to je pomocná, ale já to přepíšu, protože ono je to jídlo pomocná. Ne pomacná, pomocná, tak. A ty uvezou 20. Takže tam dáme AV, který taky uvezou 20, ty s plachtou. Tak, jak ty jsi starý 28 let, tak tě taky vyměníme. No, vyměníme. I když se podíváme, jestli to zvládají, že jo? Jo, zvládaj. Tak, ty vezou 50. A já tam nemám co jiného dát. Takže tam nechám ty Tatry. Tady je další Tatra. Orezlá, která vozí taky obilí. Takový kousek, ale tak, tady máme špatný vláček. Dokonce několik vlaků. Několik vlaků. A už je špatný. Tak, kolik to na tebe čeká? 25 to na tebe čeká. Tak, já tam nemusím dávat pochopitelně vůbec toho kocoura, protože ty tři vagóny s jídlem by krásně utáhne i to Lego. A hozi na zboží, na jídlo. Já tam mám tyhle ty. Ty jsou na kolik? 15. Tyhle jsou na 16. Ale mají větší. Jsou na 12. A kontejnerový jsou. Ty jsou na 20, ale ty nevezou. Tyhle uvezou jídlo, ale mají s mnohem vyšší režii. Taky uvezou mnohem víc, že jo? 156 a uvezou 13. Tak, co já tam dám? Tam jsem vozil teda 3x15, to je 45. Tady když dám, tak to uvezu ještě víc. Takže bych tam dal dva tyhle ty dlouhý binci.
Asi bych mohl. Asi bych mohl. Ach, Karos, zase mě tady skáčou autíčka. To mám fakt radost. Jděte s nima do háje, nechci je tady. Tak. Opel Transwagon. Ještě jednou se mrknu pro jistotu. Tyhle ty měly 150 a uvezli 15. Tam mají 150 a uvezou 13, ale tak tam dáme ty kontejnerový. Jo, dám tam 4 kontejnerový. Jsou 12 tun, tyhle ty měly kolik tun? 15 tun. Jo, já myslím, že to Lego uveze v pohodě. Tak, má teď větší kapacitu 39, nemá, má 39, jo, plus 13, jasně, má větší kapacitu, ale v pohodě. A tady naopak by bylo potřeba teda, abych to vozil víc, jo. Já tu trať prostě s dvojkolením tady, já to jinak nevidím. Tady prodloužení nástupiště, což znamená, že tady můžu ten vláček prodloužit. Kolik se mi sem vejde teďkon? Já teď nevím, kolik na kolik to je. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 2, 4, 6, 7. 7 krát 40 je kolik? 28. 28, takže to může být na 280 metrů. Tak, takže. Vezou 16 jídla. Ty uvezou 26 a jsou dlouhý kolik? No jsou delší samozřejmě. Tak, já tady asi na obilí nic. Hele, tady jsem byl tenhle boxcar, ten je na jídlo taky. Na 30 jídla dokonce. Má 25 tun.
Ten má víc tun, tenhle. Ten má víc tun, ale zase nižší nároky na údržbu, co? Škoda, že v tom boxkáru nelze vozit i obilí, jo. Nic, takže já jsem říkal, že to může být 280 metrů, že jo? Tak, 195 na obilí tam máme. A teď teda na to jídlo. A to už je poněkud mnoho. No, to už je pořádný vláček. Škoda, že nemáme něco kapacitnějšího na to obilí, no bohužel nemám. Nemám, no. Nevadí. Tak, dobrý. Já myslím, že tím asi nechám už dalších tady výměn. Sice bych tady mohl měnit až do Aleluja. Jo, tady mám ještě špatných vlaků několik. Ale prozatím se na to vykašlu, protože kdybych se na to nevykašlal, tak nikdy nestíhnu to, co jsem chtěl dělat tady nadále. To znamená, tady přidáme nástupiště. No, na starý nádraží nový nástupiště, paráda. Přidáme kolej. A teď teda tady musím udělat nějakou tady šílenou tu. Tak, tady taky přidáme kolej. Přidáme tam nástupiště osobní. Tady přidáme. Taky osobní, tady musím udělat podchod. A jestli má smysl tady dělat vůbec nějakou budovu, já si myslím, že jim stačí asi ty schůdky, protože když se podíváte na ty budovy, tak já tady mám samý obrovský, jo, to tam přece nebudu dávat. A takovou novotu tam cpát nechci, já tam dám jenom ty schody. Tak, teď tam ještě musím udělat ovšem přístupovou cestu. Tady mám garáže. Tam sice zbourám budovu, ale co se dá dělat? Tak, a ještě bych tady měl udělat nějakou autobusovou stanici. Aby asi stačila čekárna, jo, úplně, než tam stavět. Se tady otočí na konci, no, bude to vypadat divně, no. Já jim tam takhle postavím otočku. Tak, bude se to jmenovat Dolní Prysnic, to nebude, bude to Prysnic nádraží, tak. To moc baráků nepobere takhle, ale nevadí. A teď teda už jenom nějak, jak se odsuď dostat sem, že jo.
Tak to prostě udělám tady velkou zatáčku, já se na to vykašlu. Měl jsem to tak udělat rovnou, akorát mě to nedošlo, takže... Dobrý, tak jo, takže to tady takhle mám nějak šíleně. Linka bude teda osobní vlak. Jeseník. Nic, nevím, jak se to píše, já to když tak přepíšu, jo, protože nevím, fakt nevím, jak se to píše. Pri es s nit z, dobře.
Takže mi tam chybí I. Pri S se nic dobrý. No a vyšlem tam prostě 810 a to tady můžu nechat jenom tohle velké kunětice Bayerho zavře. No, tak to. Tak. No, já to tady ještě zastavím, mně se nelíbí, že jsem tady udělal takhle ostrou tu. Výhybku. Takže já to udělám jinak, já to udělám takto. Tady dám teda to repo. Já jsem ho rád ještě trochu dále, kde na to koukám, a to je jedno. Prostě na cestu do depa mě nepojede. Nepojede nějaký. Tam se mi ani návěsidlo nevejde, koukám. Tak, tak jo, takže vypravíme 810 a já se pak ještě podívám na ty. Tam mám ještě furt parní lokomotivy, jo. To se divím teda, to nechci, chci více vozů diesel. Hele, tady máme Stadlera, no jo, ale bohužel ne českýho ještě, což je škoda. Flirtíka bych tam dal docela. Nic, nedá se nic dělat. Máme rok 98. Tak tam dáme už takovýhle otrák a... Tady nám vyráží na trať náš poslední supermoderní vlak. Z řady 810. Tak, jo, tady to mám, akorát bych tu měl udělat asi podchod taky. Když už, tak už. Oni tady ho stejně mají, že jo? Nemají. Nemají, tak kudy tam chodíte? Nikudy. Přes koleje, že jo? Co zas mají za problém? Neexistuje cesta. Jakže ne? Jo, protože si jel na blbý nástupiště, tak jasně, no. Máš pravdu, neexistuje cesta. Jsem ti to tady trošku zavařil, kámo. Teď už snad budeš mít cestu. To z hlavy je teda dost šílený tady, co jsem tady vytvořil, jo, ale...
Já to předělám, mně se to nelíbí takhle, to je strašný. To je strašný, takže to předělám. Tak, železnice. Takže to uděláme. Takto. Takto. A tady bude odbočka do depa. Pokud se mi sem to depo vejde, no, depo přes potok, ale vejde. Dobrý, takhle to vypadá přeci jen lépe. Co tady čeká lidí? Co tady, co tu vůbec mi tu jezdí? Krousy. Ale aspoň vydělávají, že jo, když už nic jiného. Tak, 810 nám tady frčí do kopečka. No a poslední věc, co jsem chtěl, je podívat se ještě jednou na ten kontejnerový vlak, protože mi tam přišly nový kontejnery. Tak jestli by to nešlo... Jestli by to přece nešlo změnit. Tak, kde pak seš? Kde pak tě máme? Já jsem asi slepý, já ho nemůžu najít. Jo, tohle, to je on, tak. Si sem akorát jde pro obilí, kolik ho tu je? 93, což teda žádná sláva, jako jo. Tak, nákladní vozy. Co nám to tu přišlo hezkého? 14, no a obilí tam stejně nejde, a? 14 a 168 režie. Takže to mě nijak nepomůže. To mě nijak nepomůže, bohužel. Tady teda bude docela čekat, protože toho obilí tady tolik není, že jo? Vejde se mi vůbec do té stanice? Jo, vejde, vejde. Nic, takže já se s vámi asi pro dnešek loučím. Můžeme se ještě jednou podívat, jestli už tam ta 810 do toho Presnice dorazila. Dorazil tam tady vláček s jídlem. Se mi to samozřejmě neudělal žádný MHD, ale to už se fakt opravdu vykašlu. A 810 nám tady valí akorát. Se pěkně projede do toho krpálu, ale co, stejně jede prázdná, co? No, tady jeden, ne, pět lidí tady čeká na ní. Že já vám tady ještě udělám takový mini dopravní systém, teda byste neřekli.
A opravdu miný. Myslím, že to bohatě stačí, že to pokryjí celé město. Tak, bude to osobní auto Priesls NITZ. Depo tady mám, že jo, mám tady garáže, takže tam dám dva mikrobusy, pošlu je tam a hotovo, a tím jsme skončili. Tady dva krásný hnědý mikrobusy. Tady tu silnici bych mohl ještě povýšit, protože tam je pomalá silnice. Já tam tuhle asi... No, to bych zrušil tady všechno možný, ale aspoň tuhle tu na 40 tam dát můžu, že jo. Ještě to trošku rozšířím, ještě přidám zastávku semka a... Tak, paráda. Paráda. Takže já vám děkuji za pozornost, mějte se krásně a příští týden už teda se uvidíme u nějaké nové série. Zatím nemám vybranou mapu, ale bude to nějaká česká mapa a já jsem odpovídal i v komentářích, že bych chtěl opět udělat česká vozidla, takže kvůli těm vlakům zase začneme po druhé světové válce, ale z té parní trakce tentokrát bych přišel co možná nejdřív na elektrickou, protože tu jsem tady vůbec nevyužil, takže abychom si taky hezky mohli ukázat parní lokomotivy, teda parní elektrické lokomotivy a elektrické soupravy. Mějte se krásně, doufám, že se vám moje série z mapy Jeseník líbila. Těším se na shledanou zase u nějaké další série.